Čau. Účelem této videonahrávky je, abych projevil svůj názor na to, co provádíš na internetu a manipuluješ tak s tisíce dětmi České i Slovenské republiky. Myslím si, že hlavním účelem tvých tvoreb je to, aby si vydělal nějakou tu škváru, díky které tě bába nechá sedět doma u kompu. Jsi pěknej. Pro začátek natáčíš nějaký komický videa, potom děláš nějaký názory a rady do života. Ty tvoji fanoušci tě vnímají jako chytrýho a vtipnýho člověka, ale vůbec netušíš, za jakým účelem ty tvý jsou. Každý ví, že jsou to jenom prachy a sledovanost. Tak říkáš, že není důležitý vzhled, ale myšlenka a názor, jo? K tomu ti něco řeknu. Tam natáčíš videa, nevím, co jsi tam natáčel, že seš zpěvák, potom, že seš nějaký psycholog, potom, že seš člověk s úborem, pořád si jenom na něco hraješ. Ty tvoje šatky jsi jenom proto, že nechceš, aby se ti lidé smáli a nechceš, aby tě viděli tví příbuzní. Tak to je všechno, doufám, že se nad tím zamyslíš. A vy, kteří jste zhlédli toto video, si doufám uvědomíte, že ten nejfake je jenom jeden velký cirkus a vy se kolem něho točí a vy mu za to tleskáte. Čau. Bills.